Dobrý den, vážení a milí přátelé, zdravíme vás od krásné Adélky srdíčkové. Adélka je na trůnu, kdo to tady píská, to je tady krásný Mio, ale on si myslí, že bude papat, ale ještě nebude papat. A Adélka má krásný pelíšek od tety Haničky, tak, a za ním je pelíšek Agátky, který dáme za chviličku na zem. Agátka občas leží na tomhle pelíšku, občas leží na zemi na takovém, jakoby, já vám to ukážu hnedka, na takovémhle pelíšku. Občas leží u záchodku, ale pojďme zpátky k Adélce, krásné princezně útulkové pamětnici, nádherné kočičce, která už je u nás leta letoucí, miluje kocourka Mia. Ona ho neustále pusinkuje a tak dále, takže to je taky krásné. Dneska se natočíme, jak je na pelíšku. To holčička, která pochází z Prahy, holčička, která má proměnlivé ledvinové hodnoty už dlouhodobě, a holčička, která na poslední krevní zkoušce měla trošku zvýšený zánět, nám se to trošku nelíbilo, říkali jsme si, ona je taková trošinku, se chová atypicky, ale nepatrně, tam byl jenom takový nádech té atypie, toho atypického chování, a skutečně se potvrdilo, že tam ten lehký zánět v tělíčku měla. A ona je úžasná ošetřovatelka, opatrovatelka, krásná micinka, náramná kočičí holka. Ona vás takhle chtěla pozdravit, takže se mějte krásně. Děkujeme, nashledanou, ozveme se zase.